Zdravím vás, dámy a pánové, po dlouhém čekání na další videjko a bude to úplně nová série. Doufám, že vás to bude bavit, protože jsem v komentářích viděl, když jsem se ptal, kdo si myslíte, že bude ve finále Ligy mistrů, tak tam byl komentář, že tam bude Sokol Krouna a já jsem se ptal, jestli by na to chtěl videjko za tento tým. On mi sice neodepsal, ale řekl jsem si, že by to mohlo být dobrý nápad, takže jsme tady za tým Sokol Krouna. Tady můžeme vidět, fotbal je zpátky, jsme připraveni dát vše nadcházející sezóně pro fanoušky, spoluhráče, realizační tým, pro fotbal samotný. Do toho Sokol Krouna to vydal. Vámo, tady máme i trenéra, který se jmenuje GP teda, cože. Celý tým Sokol Krouna má velkou radost z toho, že se novým trenérem stává GP. Společně dosáhneme velké věci. Takže můžeme se rovnou podívat na tým, jak vypadá samozřejmě. Jo, jediný, co jsem tady udělal, takže jsem Medinu, protože byl to z naší juniorky hráč, velký talent, tak jsem ho dal už do A týmu, to je vše, co jsem tady udělal a takhle to vypadá, no. Kolman tady, má 15 let a v 15 letech má 205 cm. Dobře, takže to je nový Picardo, no jasný, kámo. John Hart třeba, akorát trošku větší, trošku víc, ale budeme muset určitě koupit LOčko a uvidíme, jaké další SOZko budeme muset koupit, určitě i POčko. No a to samozřejmě uděláme přestupama, samozřejmě. A dal jsem si už semka ještě skautovací, jakože skauty a ještě v akademii jsem si dal jednoho skauta. To je vše, co jsem tady udělal. Chci to udělat realistické, takže první úkol bude, že za tuhle sezónu můžeme maximálně 5 hráčů koupit. A musí nám zbýt 2 miliony v rozpočtu. Z těchto 6 milionů nám musí zbýt 2 miliony. Jestli nám to nezbyde, příští sezónu budeme moct koupit méně hráčů. Takže to uděláme trochu realistické, na začátku musíme koupit trošku více změn. Takže tak. A můžeme rovnou jít na to. Samozřejmě, aby se nám vylepšovali hráči, tak budeme muset jít do taktické vize. Tady si dát nějakou taktickou vizi. A já bych chtěl držet míč. Protože tiki taka prostě budeme a koupit samozřejmě semka trenéry. Máme tady 5hvězdičkové nádherné, přesně na tiki taku, tak to hnedka vezme. A hnedka se uvidíme u nějakých hráčů, který budou chtít koupit třeba. Samozřejmě první, než budeme nakupovat, tak budeme muset i prodat nějaké hráče. Takže bych hnedka začal, třeba Puk půjde pryč, dávat Vels, ne, to je náš golman. Já budu chtít kupovat určitě středního bránce, takže bych radši prodal Daleho. I když to je hráč, který by u nás hrál v základu, ale když tak u nás hrát v základu, to je Tut. A je ty ne, ten může totiž hrát v základu. Hroťáka bych prodal, Stokese, bude mít z toho penízky pěkné. Mankýho tady nějakýho taky a tady nějakýho Starocha taky. Takže první poprodáváme a pak určitě koupíme nějaké hráče, protože 4 miliony z toho tady moc neuděláme, jestli chceme konkurovat ve 4. anglické lize. Takže jdeme hnedka na prodeje. Už se nás tady píšou nám Stokes, zdravím trenér. Musím říct, že jsem byl docela překvapen, když jsem se doslechl, že se mě snažíte prodat. Fotbal v tomhle klubu si fakt užívám a kdyby to bylo na mě, nechtěl bych hrát nikde jinde. Sorry kámo, ale potřebuju penízky. Dobrý den trenér, jménem celého týmu vás vítáme v klubu, tady je úplně to stejné. Ne, o tomhle jsem snil. Díky, že jsem dostal šanci v Ačku, trenér, hrozně moc chci všem ukázat, co můžu týmu dát. OK, víme, že jsi ještě neukázal všechno. Samozřejmě. Že pojďme hnedka, třeba hnedka budeme moct poprodávat, jako už tady přišla nabídka na nějakého Stokesa, ale to je nějaký, jakože Stokes, to je fejkový Stokes, to není ten náš hroťák, no, to možná půjde na hostovačku, ale už je tady na Daleho, takže to hnedka jdeme jednat, protože chceme jasné
ukažte, chtěl bych třeba 550 000. To je randál, kámo. Ty vogo berou. Kámo, tento tým je jenom bohatší než Real Madrid, kámo, FBI Oppenheim. Cože, kámo, co jsem to vymlel? Dále má další, kámo. Další tým, který by ho chtěl, tak kámo, tento půjde za více peněz, protože tento tým prostě mi přijde, že je bohatší. Samozřejmě. 600 000, tak to už jako odmítli. Jako co zkouší tady, jako že ti to bludí. No tak nakonec přijmuli 590 000 eur a jdeme poprodávat a uvidíme se hnedka. A už tady máme první odchody. Odchází jeden z hráčů z našich, myslím, že je to ten Stokes? Ne, to je Harry Dale. OK, odchází za 550 000, pápáci, užíváš v novém týmu, Dčko, škoda. No jako budeme muset koupit LOčko, středního obránce, POčko, ofenzivního záložníka, hroťáka, uvidíme ještě, jestli budu chtít někoho kupovat. Máme tady na Stokese nějakou další rozbičku na to, že by nám ho mohli koupit, OK. Ukažte 310 000, já bych chtěl nejméně 400, kámo. 310, OK. Tak pojď třeba na 360, to bys už mohl vzít. Vamo, bere to jsme potřebovali přesně. A pojďme u dalších prodejů. Už tady budeme mít přáteláky, tak proti komu budeme moc hrát. Vezmeme za ty největší peníze, třeba dostaneme nejvíce peněz. A proti komu budeme vůbec hrát? Když se podíváme, OK, proti Keutu, proti Real Sociedad B, to by jsem si někdy taky mohl udělat kariéru, a Cultural. OK, takové týmy, proti kterým bychom asi mohli dokázat hrát. Medina ten neodejde. To je prostě jeden z našich stavebních kamenů. Od vedení jsem dostal. Uvědomte si, že vy, váš trenérský tým i hráči se zotavují z mimořádně náročné sezóny. Velmi proto oceňujeme, že jste přijali nedávné pozvání k účasti na turnaji Evropský mezinárodní pohár. Jeho letošní dějištěm bude země Španělsko. Doufáme, že to pro vás bude dobrá příležitost zhodnotit současný stav týmu a třeba vyzkoušet různé taktické varianty před začátkem nové sezóny. OK, to je nádherné, že nám to takhle říká, za 7 dní už budeme mluvit a pojďme už chtěme. Aha, tady ještě někdo odchází, ukažte. Nějaký hráč, Stokes. Za 360 000, OK, ale pojďme už na nějaké asi ten nákupy. Už jsme tady u prvního hráče, kterýho bychom mohli koupit, co je Abdelkarim. Je to hroťák, uvolněný hráč, který v realitě už přestupuje do Barcelony. Má obrovský talent, takže ho tady můžeme podepsat 5 let, klíčový bude. Plat chce takovýhle, my mu dáme menší, dáme mu jenom 900 eur. 1200 chce, tak OK, ať se vezme 1200, ale žádný bonus. Vamo, přijíme to a je to první naše posila. Hamza Abdelkarim, potenciál nádherný, co je super. Pojďme, dáme ho do základní sestavy, protože Hop nám tady určitě nebude hrát. Může jít ještě taky na ofenzivní zálohu, takže tak. A pojďme na další přestupy. Přichází k nám další hráč, který se jmenuje Gilberto Mora. Je to uvolněný hráč, 16 let hrál za mexickou reprezentaci, ale tady je uvolněný hráč, asi mu skončila smlouva v Mexiku, nevím, ale přichází k nám jako volný hráč, 73 rating, 16 let, potenciál, neskutečně obrovský. Uvidíme, co bude nosit za číslo na dresu, se tady už baví s našimi hráči a 8 bude nosit na dresu. Všechny ty peníze, které jsme dostali, tak byly od sponzora Umbro, co sponzoruje i naše město, co je Sokol Krouna, takže proto máme i takovéhle dresy. Uvolněný hráč za 0 eur, samozřejmě plat velký. Za Ačko to je jasný úplně za 7 milionů, jinak bychom museli kupovat. Takže hned jde do základu a teďka hlavně se postarat o středního obranu a teďka všechny 3 posily půjdou do obrany, protože nic jiného nemůžu dělat, takže tam půjde Puk, Monk a Manning půjdou pryč, takže pojďme na ně. Přestupuje k nám další hráč, který
je levý obránce André Garcia, je to Angličan z klubu Bruggy, stojí tolik peněz, protože jsem za něho koupil výstupní klauzuli, jinak by k nám nešel. Ale chtěl jsem ho hlavně koupit do toho, protože je to za prvé Angličan, je to LOčko a prostě je to Angličan, takže vybudujeme pěkně jako anglický trošku jako ten tým, zatím to moc nevypadá, ale ať je tady aspoň nějaký ten Angličan, má 17 let, potenciál taky velký, levák, obrana moc velká, ne, ale rychlost obrovská, takže tak, největší náš rating 63 a pojďme na POčko a na středního obránce. Už jsme tady u prvního zápasu, jsme tady proti AD Ceuta FC, tady jdeme hrát proti týmu, proti kterému bychom měli dostat strašný debakl, třeba 5-0 nejméně, ale jdem proti ním, ukažte, jak to dopadne, 2-3 jenom pro hra, a nebyli jsme nijak horší, jenom o jednu střelu a o 3 šance, ok, ale jakože kdo dával u nás góly? U nás dával Abdelkarim a Mahathaj, takže je super, že se prosadili tito hráči. Už tady mám první hráče, kteří k nám možná přestoupí, co je André Miranda, je to nějaký Portugalec hodně s velkým potenciálem, jdem tady mezi ním na Real Sociedad B, ale možná už k nám přestupuje, ne, někdo od nás odchází, ok, Curtis Puk za 600 000, co je teďka trošku velká nevýhoda kvůli tomu, protože nemáme náhradu teďka. A ještě k tomu je to nevýhoda, že my už můžeme koupit jenom 2 hráče a já jsem chtěl kupovat oba 2 do obrany a už jako by to chtěl možná tato PZko a chtěl bych nejradši koupit i POčko, ale napadlo mě to, že já koupím PZko, PEčko, POčko, ale střední obránce zkusím od juniorky sebrat. Takže takovýhle já mám plán a podle mě je velmi dobrý ten plán. Že tak, ukažte, jak vypadá Real Sociedad B. Tady bychom už nemuseli dostat, tady bychom mohli hrát i rovnocenný zápas, i když tady ten Real Sociedad B je furt lepší tým. Ukažte, jak dopadnem 2-1 tentokrát prohrá. OK, to nevadí, je to přátelák, tady fakt to je přátelák, že tady nemůžeme jak vyhrát. To je jediný, nad čím můžeme. Nepřečtené zprávy nezaujemte. OK, ten náhradník je samozřejmě, nevadí. A pojďme na další ještě zápas. Už jsme tady na jednání s hráčem André Miranda z Porta. Už jsme tady na jednání 17letý týpek, Portugalec, který by k nám mohl přijít, protože má velký potenciál, je mladý a rating sice ještě nemá, ale furt je mladý a může se za jednu sezonu vylepšit třeba plus 7 a přichází k nám nakonec André Miranda na 12, on měl přijít na hostování, akorát přišel nakonec jako přestup za 440 000 eur, co je nádherné. André Miranda k nám jde do základu, ano, už je tady 17 let, 67 rychlost, 6-7, no to je jedno, no a POčko ještě koupíme a to bude vše, co budu chtít dělat. Tak jako to už je vše. Na POčko mám už jednoho hráče vyhlídnutého, ale je to těžké s ním jakože mluvit o smlouvě. Miranda už nám tady napsal zprávu, ukažte, zdravím trenér, jen jsem vám chtěl říct, že jsem opravdu rád, že se kluby dokázali dohodnout. Tomu jsem si to tady užíval, jen doufám, že na to navážeme a společně teď vyhrajeme nějaké trofeje. Budeme teď od tebe očekávat víc. Takže jdeme na to. Máme tady nějaké zprávy. Konate, tady nějaký hroťák. 16 let, to je něco jak ten Abdelkarim, akorát ještě Čela Abdelkarim má zase o rating víc, ale už se nechcem kupovat hroťáka a nějaký Sardemir. OK, to by mohlo být dobrý nákup, akorát středního záložníka teďka vážně nepotřebujeme. Takže to je vše a jdeme už na ten zápas. Takhle vypadá proti nám ten tým, tady bychom měli taky dostat do absolutní debakl, ale měli jsme to už dostat proti tamtomu týmu a nedostali, takže tady bychom mohli nějaký, ale ten náš tým je strašně unavený. Ale 2-1, takže asi budeme hrát jako unavený tým. Miranda se hnedka prosadil a jeti. Dávali góly, co je super. Co bychom více si přáli?
já tady do týmu půjdu na tréninkové plány, jasný, no. A tady dám lehký už teď, lehký. Tady prostě, ať nám nejsou za tolik jako, že prostě ať nám zas ne tolik to. Prostě potřebujeme, aby hráli, takže tak, dáme to takhle. A my už půjdeme na první zápas sezony, tak pojďme na to. Jsme tady u prvního zápasu sezóny proti Barnetu, takhle to vypadá. Tým, proti kterému bychom mohli hrát. Samozřejmě my budeme tým tady, který by měl být kolem posledních míst. Snad ne, třeba po půlce sezóny se to změní, protože by se nám vylepší hráči. Uvidíme, takhle vypadá jejich tým. Máme se tam dávat hlavně na pravou stranu pozor na Seniora, dobré, Papa, Sheltona, nevím, co to absolutně dělá, a Glovera, nevím, proč má na G, když já jsem Gippy, a oni kopíruje mě absolutně, ale to je jedno. Ukažme, tady nemáme, Scouta juniorky tady máme, Ashton, Parkers, Eaton, OK, a Willis nějaký, 61 rating, to by se nám hodilo, ale máme teďka na PKčku hráče, takže teďka nepotřebujeme a pojďme hlavně na ten první zápas té sezony. Oni furt nejsou odpočatí? Děláte za mě srandu, ne? Dobré, to bude tím, protože ti hráči tady dole taky nemají plány rozvojeně. Nebo plány jako tréninkové, takže dáme všem těmto těžký, ať se tam střídají pořád. A pak jsou takhle úplně zašromacení, kámo, co to je zkouší. No tak budeme jako hrát teďka s ten, který bude o trochu jako oslabený, no. Co dá dělat prostě? Já si to odehraju a uvidíme se u výsledku, pojďme na ně.